Dneska jsem úplně ospalá. Dnes mě já zovím sonna. Ale pozor, ospalá neznamená zaspalá, ale uvaha. Ospalá neoznačuje prospala. Když řekneš, jsem ospalá, znamená to, že se ti chce spát. <laughs> Kolikážeš, jsem ospalá, co označuje, že ty chceš spát. A když řekneš, zaspala jsem, to znamená, že jsi nevstalou čas. А коли кажеш «заспала сем», це означає, що ти не встала вчасно. Так Також що... сем оспала, але ще сем не заспала. Отже, я сонна, але ще не проспала. А ти? Сі оспалий, небо сі заспал? А ти? Ти сонний, чи ти проспав? Напиш до коментарю. Напиши в коментарях. Мені цікаво.